super, jdeme na to. Odstartované. Ajde, pojď, pojď, pojď. Na kruhu, mě,
to pěkně. Pozadě jsme do polky. Pojďme, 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 krásně nám to jde. Super, super. Pojď, pojď, pojď. Pozor, kosak. Pojď, pojď, pojď. Ještě kosak, ještě, ještě. Dobré. Dobré, druhá dáme za sebou. A jdeme na prekážkovou dráhu. Výborný čas, pojď, pojď. Tak. Vyvolené, sléta pozdáš, pojď. Dvakrát tým šverom, dvakrát nádám. Pojď, sléta, pojď. Je to Niky, jako farmantný asistent Rysko. Ten, co vydýchaj. Dvakrát, pojď, smer, dvakrát smer. Pojď, pojď. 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 Ještě. Ještě raz. Pojď. Tak a utěkaj. Dávaj, pojď. Tak my jsme se odcela. Bude to pohybohy, nechce po celé minuty. Měli jsme 7-0-0.